tam do toho. Jmenuji se Jirka Véle, jsem v důchodu, je mi 67. Jsem v první řadě muzikant a baví mě to víc než cokoliv jiného. Muzika mě vždycky bavila. Já jsem dělal muziku už od dětství a celý život mě provázel. Poluční hraní provozuju od roku 89. Předtím jsem byl kantor na průmyslovce v Panský. Po revoluci najednou přišel velký boom, velká euforie. Projevilo se to taky v poučím hraní, jo, že teda všude se smělo hrát. Najednou oni zjistili, že si lidi stěžou a oni to zakázali někdy v polovině 90. let. Karlův most předali do správy občanskému sdružení výtvarníků Karlova mostu. Výtvarníci nejdřív brali peníze a potom v roku 2000 zřejmě jim došlo, že by měli dělat nějaký poťapaný konkurzy. Zřejmě jim šlo o to, aby nás ovládali, protože když někdo zlobil, tak neudělal konkurz. Já jsem se proti tomu postavil. Nakonec jsem musel odejít. Pokud je o vnitřní Prahu, tak tady byly povolené určitý místa, bylo jich poměrně dost málo a muselo se platit. A muselo se platit tak, že člověk musel 14 dní předem přijít na úřad, vyplnit 3 papíry, tam to nechat týden ležet a vzít to zpátky na úřad městské části. No a potom se objevili báskeři a požadovali, aby se to zjednodušilo. Já jsem se k ním přidal, my jsme chtěli jenom, aby člověk přišel na úřad, zaplatil se to a šel hrát. Nic jiného jsme nechtěli. Načež paní Udženia usoudila, že by bylo nejlepší, kdyby se to prostě povolilo úplně jako v těch 90. letech a mě teda zatrhnulo. Já jsem věděl, že to bude dost hrozný a že se zase ty lidi budou stěžovat a že oni to znovu zakážou. To jsem se bál nejvíc. No a došlo, že po roce oni to vyhodnotili, samozřejmě měli spousty dopisů stěžujících si a 90% historický Prahy to taky zakázali. Nechali to jenom na Staroměstském náměstí, na spodní části Václavského náměstí a na náměstí Republiky. A tam vznikla teda taková rvačka po místo, jednak teda ty hlasitější vyhrávají, a jednak je v tom šílený chaos. Já tam přijdu v 10 hodin a čekám třeba do 4 hodin na místo, což je špatně. A není určená hodina, oni to jenom doporučili, že by se mělo hrát 1,5 hodiny, že by tady neměly být hlasitý kapely, že by se měl brát ohled na ty ostatní a tak dále a tak dále a tak dále, ale bylo to jenom doporučení, čili ty policajti od toho dali ruce pryč. Indiáni tam byli minule 9 hodin, jen to fiklo a nikoho tam nepustili. Oni jsou tam furt člověk. Cože? 2,5 hodiny. A jo, dobrý, tak. Já jsem říkal, že budu hrát taky 2,5 hodiny. No, nebudu hrát asi, nebo možná budu, já nevím. Děkuji, jdeme. Dobrá noc. Já
se nesměju nikomu, jestli tamhle ten je na ulici, nebo jestli tamhle ten tamhle to. Prostě tak to je. Jo. A ten, kdo se tamhle tomu směje, tak může za 2 měsíce, za 2 roky, za 5 let být úplně na tom samém místě, co je ten dotyčný. Jako ať se každý probere. Jsem Miloš Fouček, pocházím z Vysočiny, jsem důchodce. Jinak jsem dělal vysokou školu cirkusovou v Rusku, v Moskvě. Dělal jsem státní cirkusy. Před revolucí mě přišla rakovina mozku a od té doby se o tom země stal bezdomovec. Po té revoluci, když jsem šel na ulici, já jsem nevěděl, kam mám utíct. Takže to se vidí ti tlevěny všecko. A v dnešní době už se ti lidi netlevněji, že se tam ty ulici. Já jsem ho potkal, kde to bylo někdy v 90. V 90. na Moskvě. V 90. jsem ho potkal na Moskvě, jemu si líbila moje muzika, poslouchal mě tam a pak mi začal pomáhat. No. On byl potom vždycky někde zmizel, pak se zase objevil, pak zmizel, pak se zase objevil. teďka se vidíme už víc. No. Jsem mu koupil mobil, protože on se bránil mít mobil, já jsem se s tím nebyl schopný domluvit, tak jsem si řekl, tak abych si tě pojistil, prevíte, tak ti koupím mobil. Jsem mu koupil mobil. Nejlepší zážitek. Když nemohl chudák nachýt od bomby. Cože? U závěr a jeho prdly nervy a všecko lítalo. A ty peníze se sbírat, tak ještě jeden blbec přišel, vole, že ti to kradu. Jo. Nebo vytáhli tam stovku, kterou tam, on tam nenechává papírovky nikdy. A přišel tam šáhnout a vytáhl stovku a hele, kradou ti to, jo. Budem uklidnit, to je v pořádku. Kvete se bolestnou světí, které má jméno.